Tak ahoj kamarádi, takhle slavím štědrý den, po každý si zapálím vzpomenu na vás, který tu se mnou nejste a nebudete, a který jste a budete jindy, a moc si mi nechce mluvit, takže ahoj. Tak kamarádi, Bouby, Uberte, Jelene, já jdu s nimi domů, mám tady mocnou mámu, že to jsou její poslední Vánoce. Já jít si domusím chytat si třetí nevci. Ahoj kluci. Uberte, koukal jsem, jak se skoučil se zubem, dobalu se taky tak nakoučím já. Jinak s Bohem, kluci, který už tady nejste na tuhle osadě. Je tady Borek. Nej tady Tudor. Kdyby se odstěhovali, neutekli. Jsem tu já. Tak ahoj.